a Adelka Drastychová na leně. Takže můžeme se připravit na start. A to je postavit se před ty modrobílé klády. A jak budete připraveni, můžeme odstartovat. Tak, stopky jsou taky připravený. Takže poprosím stopky připravit. Takže ke startu, připravit, pozor, start a jedeme. První dvojice překonává slalom mezi kužely, co nejrychleji, samozřejmě. Hore, Májo! Precizně projít Elko, u židliček zastavíme, se skočíme, posadíme a honem nahoru zpátky, tady se prověří nasedání a sesedání. Šup, šup! A rychle do cíle přes překážku. Překonání máme překážky a já už dám míří do cíle a zastavím čas, výborně. A druhý soutěžící